Have fun of it. This is. Wait, what just happened? Jak jste viděli v minulém videu, smrkal jsem. Nemohl jsem mluvit. Ale teď už jsem snad zase zdravý. Tak to jdeme do p***rozjet, protože tady jdeme do Brawlu a pořádně si užít další video. Pleskněte tady like, zaklidněte si ten odběr, pokud ještě nemáte. A jdeme, dámy a pánové, na to. Oh yes baby, jsme ve hře a máme tady dost zajímavou věc a taky věc, kterou jsme ještě vůbec nevěděli, jaká jak bude, takže dneska si ji ukážem. Nicméně, dámy a pánové, čuk! Tady Jakub Destro a vítám vás u dalšího videa z hry Brawl Stars. Ale to ještě úplně tolik nemůžu, ještě mě to jako bolí trochu, ale takhle zajímavě jsme to dneska dali. Čau Spajkyči, ty tady musíš být vidět a samozřejmě i náš zbytek svaté trojce. Mám pro vás překvapení, který už by mělo zhruba za týden být, tak určitě sledujte, ať vám nic neunikne. Sledujte mě na Instagramu a buďte i na YouTube, i na Discordu, mějte zvoneček. Fakt, buďte na Instagramu, ty kráso, buďte tam. Dámy a pánové, máme tady Ashe, jak vidíte, tak pomaličku se s trofejema dostávám nahoru. Snažím se vrátit, protože jsem měl deficit, jak jsem padal, dropoval, jak jsem byl nemocný a měl jsem taký blbý období o prázdninách, tak vracím se, jo, já myslím, že ona dneska končí sezona, ok. That's not good, but já to dám tak, aby to nedropovalo moc, jo. Já to vám dám takovou radu, že když se třeba tady se podíváte na ty trofeje, tak tady vidíte potom, kolik spadnete. Takže já když nechám Ashe na 701, tak mi spadne jenom na 699. Jako dělejte to, je to dobrý. A když už tady na tom Ashovi jsme společně, tak ho sakryč vylepšíme, jo. Protože já rád vylepšuju brawlery s váma a nechtěl jsem to prostě dělat bez vás, takže jsem se snažil s ním hrát na 9. No a dám mu tady damage. Tohle by se mělo za chvilku změnit v dalším updateu. Ale já to ještě prostě vylepším, takhle už to aspoň stojí půlku, že jo, tak jo, děkuju, společně jsme tady aspoň vylepšili Ashe, ale teď, shop, ou, oh, počkat, tady je nějak víc věcí, než jsem si myslel, ok, tady už zase dali megaboxy, a dámy a pánové, otevřu tady klasický boxík a něco nám chybí v shop, děkuju, shield, very nice, beru, a wow, wait a second, dámy a pánové, kód Destro v shopu, děkuju vám strašně moc všem, kdo používáte kód v Supercell hrách, proč mě tím fakt podporujete v tvorbě a i díky tomu brzy budu moct mít něco pro vás, to je to překvapení, já prostě to, co mi dáváte zpět, tak věřte nebo ne, většinu věcí dávám do toho, aby jsme tady něco měli, takže těšte se, OK, tak máme ho tam, každých 7 dní kód Destro v shopu mizí, ať je to jakákoliv hra a než půjdu dál, tak ještě jenom pár vteřinek. U minulých videí, kdy jsem byl po nemoci, kdy jsem nestíhal, kdy toho bylo hodně, byl jsem na akci s váma, tak jsou úžasný komentáře a já bych vám za to chtěl prostě poděkovat. Děkuju vám moc za to, že jste tady a děkuju vám za tu vaši podporu. Vždycky mě to fakt mega zahřeje u srdíčka, fakt nekecám, jako bezesranný, jak bych to nedělal. A mám radost, mám fakt radost, že jste tady a že jedeme společně dál v tomto roce. Jdeme na to, OK, jsme v shopu a borci a borkyně, už to můžete vidět, on už je ve hře. A exkluziv pin, Calamity Gang skin, speciální legendary skin na Crowa, tady dneska máme, to je jedna z věcí. A jako, jo, já jdu po něm, sorry, je to hezký skin na Crowa, je to fakt hustý skin na Crowa. A co ještě můžu říct, je to zajímavý skin na Crowa, anebo temný skin na Crowa, ale mohl bych povídat dál, ale prostě se mi jednoduše sakra líbí, takže ej, jdeme pro něj, máme ho tady, let's go. A navíc je to skin jako docela za... Řekněme, když budeme jako takový, tak za fajn gemy. Mohl taky stát 300 gemů tady ten, vůbec bych se nedivil. Takže yes, a ještě k tomu máme speciálně zlatý pin, let's go. No ale počkat, ještě tady máme další věci. Teďka jakoby boxy nepotřebuju, to budu potřebovat, oj, teď vám něco řeknu. Ale ještě předtím, vezmeme tady ten epický pin pack. Oj, ty kraso, Griff s coinou, to by bylo hustý, tam ještě teďka dropli na toho kru, když jsme se teďka vzali, ale Dynamike s srdíčkem, fajn. A bročík tam prostě, facepalmu je dá se říct prostě trapásek, nicméně na 8-bita asi spray nechci momentálně a máme tady nějaký slevy, to když tak využijte, nicméně teď. Tak tady na 790 trofy máme vlastně toho Crowa, takže si tě převlíkneme, kámo. A taky si tady dáme náš novej pin. A zelený jde pryč a jde semka tenhle, protože ten je vlastně podobný. Let's go, nice, select, ale dámy a pánové. Už jste si možná někteří všimli, ale je tady. Gus už má
normálně den, kdy přijde do hry. Nebylo to oznámený speciálně od Supercellu, říkali, že druhá část září, ke konci září, ale teďka, když se koukám na datum, tak by to mělo být 22. Ne, to je blbost, tam je ještě nějaký čas, 23. září, 23. září by Gus měl být ve hře. A já když na něj kliknu, tak tady je, arrive soon, ok, jde tady, ok, ok, nějaký jako info si tady o něm už můžeme přečíst, a když dám try, tak to nejde. To je brutální, jako docela úlet věc, protože nechtějí, možná z nějakého důvodu, I don't know, tohle nikdy u nový postavy nebylo, vždycky šla vyzkoušet v Training Cave, ale momentálně to prostě s Gusem neuděláte. Zajímavý, a možná tu možnost ani nedají, dokud nebude reálně na ten čas ve hře, takže uvidíme. Prostě můžete to zkusit, momentálně to nejde, a u toho, jak budete ve hře, tak si samozřejmě ten kód Destro zapište, protože každých 7 dní mizí. No a dámy a pánové, já myslím, že by bylo fajn dát 800 trofejí tady s tímhle skinem, ale myslím si, že tam budou všichni týmovat, tak uvidíme, jak to půjde. Ani nevím, co jsem si teďka dal za gadget a star power, nicméně uvidíme, a pokud to nepůjde, tak když tak, ale mám shield, ok. Když to nepůjde, tak když tak zkusíme duo, ale bylo by fajn za nový skin. Oh, pozor, tady je Daryl, který chce hnedka týmovat, to je prostě úplně magořina, tady musím trošičku odběhnout. Já jsem takový malinký s tím skinem, to je docela funny. On jako chce týmovat až tak, že mi to tady jako nechává. To je docela divný, kámo, jako já nebudu s ním týmovat. Nebudu, prostě nechci. Ten, hej, tady se jako začalo týmovat extrémně rychle. 800 trofejí, kámo, to je strašný tohle, ale Stu už tam asi někoho prohání, nejsem si jistý. Tady je ta šelina ještě. Tohle není dobrý, jako, asi bych třeba jako byl třeba top 4, když bych začal týmovat na začátku s tím Darylem, ale mně se nechce. Já prostě to neudělám. Já se na něj budu nabíjet ultinu a když tak můžu odskočit pryč. Už tady máme i týmovýho Fanga, jasně, super, ten na mě může naskočit, může mi dát stun, to není dobrý. A, tady ho dobře hitl. Oho, počkej, já jsem teďka auto aimnul, ale tu bibinu, to není dobrý, já bych chtěl spíš hitnout tady toho parchanta. No a musím si dávat pozor star i na tu Shelly, což není dobrý, nahoře je Karl, hej, tady všichni týmujou. Tady to schytám já, že jsem jediný, co do nich útočí, ne? To není vůbec dobrý tohle. Hej kámo, já tady nechci ztratit. O, někdo už dechl. Já tady nechci ztratit 10 trofejí. Hej, pozor, tady někdo dal stun. Já tady nechci ztratit 10 trofejí a tohle jakoby není úplně dobrý. Musím si to na někým dočíst tu ultinu. Právě jsem si ji dočetl, což je nice. Ta Shelly mě tady docela děsí. Protože ta půjde určitě ke mně, takže možná by teďka bylo nejlepší dostat se nahoru, protože ta Tara je taky hodně nebezpečný brawler momentálně proti mně, protože ta mě prostě půlne tou ultimátkou a zabije mě. Dobře, tak dáme tady novej pin, krásnej, se kterým určitě bude všechno úplně v pořádku. Budeme všichni se mít rádi a já jakoby teď můžu naběhnout do prostřed a začít je útočit. Jako, já jsem s nikým netýmoval, netočil jsem se s nikým. Ojojojoj, tak Stu tady mě docela jako chtěl být docela kámoš, ok, chápu. Tady ještě ta Shelina. Shelina tam dostává poison, ale ten Stu to teďka může prostě lupnout na mě. O, pěkně to, tak jako takhle si to bude probíhat. Oj, pozor. Pozor, tam byl push od Baze a ta Shelly teďka celkem dobře. Dobře, tak teďka jsem rád, že jsem tu ultinu od té tady neto. Tím dobře to vypadá pro nás. Dobře to vypadá pro nás, jo, docela nice. Teďka tu Shellynu tady potřebuji drtit. Dobrý, teďka se tady budu držet pozici. Teďka to, pojď. A už tam naskakuju. O, to jsem možná udělal blbě, ale jo, sundal jsem aspoň jednoho. Šel jsem do toho s tím, že chci sundat aspoň jednoho, což bylo fajn. Mohl jsem dostat vlastně 10, jo, ale jako mohl jsem ještě čekat. Pak by mě ta zóna tlačila dál a dál, musel bych vyjít. Nevím, třeba bych tam dostal stun od Baze nebo ultinu od Tary, nebyl jsem si jistý, takže raději aspoň jednoho. Naštěstí to vyšlo, bylo to docela klač, nicméně. Chtěl jsem mít to duo, ale co bych pro vás neudělal, jo? Tohle je přece jenom zábavnější, i když ne, jako by z jedné strany zábavný to není, když tam všichni týmujou a jsou prostě, jako byl bych sprostej, prostě jsou to lamy, řekněme, že chcou týmovat a jenom to takhle dávat, je jako lepší potom mít to duo, ale z druhé strany je to samozřejmě zábavnější pro vás, protože já tady trpím, ale naštěstí jsem měl teď štěstí, jo, to je taky dobrá věta, to je docela fajné, jo, takže tak, a prosím vás, kdo se na tohle video díváte bez odběru, tak jste taky lamy. Dejte si ten odběr, prosím vás, je to zadarmo, červený tlačítko dole pod videem, budu moc rád, když mě tím podpoříte. Teďka jsem nahoře, ona vždycky je lepší pozice být dole, takže teďka to není úplně optimální, takže se tam budu snažit pomalu dostat. Teďka tady máme toho Bulla, tam je Crow dole, to jako většinou vím, že tady docela kámoší, i když já jako nehraju solo na takových ranku, jo.
Dělej, on chce hned týmovat. Já nebudu se točit, já tady dám palec, jo, kámo, jsme spolu, super. Dám tady prostě, dám tady gem, jako jen tak, jako zelenej, prostě vůbec netýmuju, kámo. Jo, a asi tak, no. A ten bolt by tady mohl teďka dostat po držce. Jo, jo, už to tam schytává, už to tam schytává, je smutňoučkej a už ho někdo sunal, počkej. Ale tohle není dobrý, protože ta Nita se o mě nabila. A teďka i ten Dynamite je takovej nebezpečný. Ten Dynamite byl dobrý, kdybych si dobil ultinu. A potom jsem mohl na toho Dynamite přímo, napřímo skočit. A pozor, El Primo tam šel do mýho Crowa. Nebo jakoby do mýho kámoše, ne do mýho Crowa. Což, not good, not good. This is not good, my friend. Oh, pozor, Samík tady je, Samík. Který je docela v prčicík. Pojď kámo, ty jsi v prde... pardon, není v prde... teda pardon. Je, prostě chápeme se. Jo. Ale docela to přežil borec, což se docela divím. Dostával tam docela... Tam, hej, tady je troj kombo El Primáčů, tak ti jsou docela jako rozjetí borci. Jo, už se pustí do toho sama. Jo, jo, sami dole. Tak a teď neskačte po mně hlavně, borci. Tu Nitu, Nitu, sundat Nitu. Jo, ano, pozor, ono, on se do nich pustil a to udělal největší blbost, co mohla a tady ten El Primo teďka to chytá ode mě, okej. Good. Dobrý, teďka nechci ten power, nepotřebuju, tady ta by se o mě zbytečně naházela a dala mi damage. Jo, přesně tak. Oj, pozor. Let's go, medvídek na El Prima, teďka se musím dohýlovat, nejseš ke mně, nejdeš ke mně. Tak, a to nám krásně vyšlo, dobrý, teďka, jako on sice bude se mu ubírat životy, ale zároveň musíme myslet na to, že mu to nabíjí ultinu, ale já ho nechci začít nechávat vyhýlovat, mám shield, let's go! Hej, jakoby, z tohohle můžeme usuzovat, že ten skin přináší štěstí, protože jakoby docela, anebo? Nebo je to krásný skin plus skill? Možná to taky tak bude. Jo, a dali jsme přes 800 trofejí, což vlastně na konec sezóny potřebuju. To mi připomíná, že se musím domluvit s někým, abych dneska hrál, aby jsme v tom duu to potahali na ty normální trofy, abych potom dropl co nejméně nejméně trofejí. Ano, přesně tak. Tak dámy a pánové, this is... Wait, what just happened? Mohl bych znovu pojmenovat video, že jsem zabugoval hru, ale tohle je mega divný. To nechápu, co se teď stalo, ale stalo se to z nějakého zvláštního důvodu. OK, docela nice, další 800 tady vlastně máme a když kliknu na trofy, tak by mi měl spadnout jenom na 799, což je prostě nádhera, takže budu pokračovat. Nicméně, dámy a pánové, pro dnešek to bude všechno, vám to půjdu se střílet, vám to dneska vyšlo, plus budu dělat na dalších videích, mrkněte na ostatní videa, který vám tady za chvilku vyskočí. Děkuju vám moc za sledování a těšte se na to obrovský překvapení, jakože... Mega velký překvapení, který pro vás budu mít, jo? Je to fakt jako velký. I pro mě je to velký, pro vás to bude velký. Pro mě by to bylo velký, i kdybych na někoho koukal a potom se dozvěděl takovouhle věc. Jo? Až tak velký to bude. Jo! Podnešek všechno, uvidíme se příště, mějte se hezký, like, odběr! A sleduj ten Instagram, kámo. A klidně si ho založ ten Instagram a založte si i ten účet na YouTube, je to zadarmo. Prostě jenom mějte to, ať vám to neunikne. Yes? Díky. Mějte se hezky, uvidíme se příště, ať se daří ve škole, když tak si pořiďte nový merch, který je na shopu, čím mě můžete podpořit a vypadat ve škole víc cool. Tak jo, čau.